Tak já bych ještě chtěla něco říct k současné situaci s covidem. V Dalmácii teďka byly hlášené nějaké případy, nicméně ty čísla jsou skutečně jako jednotlivci, nejde o desítky ani stovky. To znamená, tady třeba konkrétně v Makarské jeden případ a to ještě není ani potvrzený, pouze je v izolaci. Takže prosím vás, opravdu se nenechte odradit. Celkově ty čísla, co se týče země Chorvatska, jsou stále nižší než v České republice a především tady v té oblasti, kde jsme, to znamená Makarská riviéra, střední Dalmácie, tady je skutečně tak nízká obydlenost, že v podstatě tady ty vesničky, ve kterých obvykle hledáte své ubytování, tak ty neměly vlastně vůbec žádné případy koronaviru. A i přesto, že by se nějaký případ objevil někde tady, tak prostě ubytování je tady takového typu, buď třeba kempového, nebo soukromé vily luxusní, jo, a tak dále. A všechno to jsou ubytování, ve kterých vy skutečně můžete být se svou skupinkou, s kterou putujete. A nemusíte přijít prostě do styku s nikým jiným. Jo. Tady jsou velmi přísné samozřejmě ty pravidla pro dezinfekci a tak dále. Takže myslím si, že skutečně není důvod mít obavy vycestovat do Chorvatska, obzvlášť tady do té skutečně málo obydlené oblasti Makarské riviéry. Pokud máte strach, tak bych se vyhnula větším městům. Opravdu Split má třeba přes 300 000 obyvatel a tak dále. Takže samozřejmě, když jsou nějaké čísla ze Splitsko-dalmatinské Župánie, tak ty případy byly především v tom Splitu, protože je to skutečně velké město. A to je něco jiného, ale pokud vyrážíte na dovolenou v moři, tak předpokládám, že třeba budete chtít být ubytovaní někde co nejbliž pláže, kde není mnoho lidí a tam opravdu si myslím, že není důvod se čehokoliv obávat.